Hradečané opět ukázali, že jim není lhostejný osud opuštěných zvířat. Během uplynulého víkendu, kdy se v útulku pro opuštěná zvířata v Malšovicích uskutečnil víkend otevřených dveří, přinesli lidé nespočet dárků. Nejčastěji nosí granule, pamlsky, piškoty, deky. Vlastně jsme dali letáček, my jsme udělali den otevřených dveří, co by nám jako udělalo největší radost a většina lidí to opravdu dodržuje, tak jsme rádi, že nosí potřebné věci. Největší pozornost vzbuzoval mezi dárci kotec, kde byla umístěna štěňátka. V současné době máme 24 pejsků, z toho je teda 11 štěňátek, který chceme osvojit během tohohle víkendu, zájemců o ně máme už hodně. Máme tady dvě kočičky momentálně. A předvánoční čas skutečně napsal příběh s dobrým koncem. Během naší návštěvy v útulku našlo jedno ze štěňátek domov. Zachumlané v dece si ho odvezla nová majitelka. Na Facebooku to inzerovali právě, tak jsme hnedko jako psali, že jo, a volali. A říkal, že to je bandok s něčím. Uvidíme. Uvidíme, co z toho vyroste, no. Má velkou zahradu, takže... A už máte nějakého pejska? Máme velkýho pejska právě doma, takže musí mít kamaráda. Letošní den otevřených dveří v hradeckém útulku probíhal kvůli pandemii koronaviru za přítomnosti hygienických opatření. Tato akce se koná opravdu každý rok. Poprvé vlastně loni nebyla možnost vstupu veřejnosti vlastně do útulku kvůli covidu, jak říkáte. Měli jsme umístěn box před útulkem, do kterého vkládali granule, ten jsme tam teda ponechali i letos, hodně lidí se bojí. Právě kvůli nákazové situaci. Dny otevřených dveří letos provázela nižší návštěvnost ze strany dárců a důvodem je pravděpodobně současná další vlna covidu. I tak jsou provozovatelé útulku rádi, že lidé dorazili a že jim není osud opuštěných zvířat lhostejný.